Nabízíme vám jedinečné funkční řešení prasklin v interiérech domů a bytů. Řešení, které zvládne nejen profík, ale i vy. Perlinka i Mikros jsou textilie ze skelných vláken. Mikros je na rozdíl od perlinky netkaná textilie, tvořená jednotlivými skelnými vlákny. Ta jsou orientována všemi směry a slisována do jednolité vrstvy. Vlákna v Mikrosu nejsou hladká jako u perlinky, ale jsou chlupatá. To umožňuje jejich dokonalé ukotvení v okolním materiálu. Pro použití s Mikrosem jsou vhodné tenkovrstvé celoplošné stěrky Devoskyt válečková, Devoskyt Airless 1. Opravy prasklin můžeme provádět lokálně i celoplošně. Pro dokonalý výsledek doporučujeme provést opravu celoplošně, a to jak z estetického, tak i z funkčního hlediska. Příprava opravované stěny nebo bodové praskliny. Podklad musí být čistý, pevný, suchý, bez mastnoty a solí, zbavený prachu či biologického napadení, například plísněmi nebo řasami. Větší nerovnosti vyplníme materiálem Devoskyt 7 nebo 9 a necháme dokonale zaschnout. Čím výraznější nerovnost, tím vyšší číslo použijeme. Pro zpevnění podkladu, zvýšení přídržnosti a sjednocení savosti povrchu je doporučeno plochy penetrovat. Pro tento systém byla navržena Devos hloubková penetrace. Stěrky Devoskyt je možné aplikovat několika způsoby. Standardním způsobem pomocí hladítka, speciálním aplikačním válečkem nebo moderní strojní technologií Airless. Dnes si ukážeme aplikaci tkaniny Mikros do stěrky Devoskyt válečková, která se nanáší pomocí speciálního válečku. Tento způsob aplikace profesionálovi ušetří čas a ostatním umožní snadno dosáhnout profesionálních výsledků. Aplikačním válečkem naneseme stěrku na stěnu a rovnoměrně rozválíme tak, aby celý povrch byl pokrytý vrstvou cirka 1,8 až 2,1 kg na metr čtvereční. Tkaninu Mikros vkládáme nyní do první celoplošné vrstvy stěrky. Vrchní okraj tkaniny přitiskneme do stěrky, hladítkem vtlačíme a postupně zahlazujeme. Pokud neprostoupilo dostatečné množství stěrky tkaninou, přidáme další. Jednotlivé pásy tkaniny skládáme vedle sebe na sraz, tedy tak, aby se nepřekrývaly. Pomocí větší špachtle nebo hladítka zapracujeme celou plochu tkaniny do stěrky, takzvaně potopíme. Hladítko či špachtl je nutné mít ve sklonu 20 stupňů vůči podkladu, aby nedocházelo k vytláčení stěrky pod tkaninou. Jednotlivé tahy provádíme křížem. Zahlazenou tkaninu necháme dokonale proschnout, následně naneseme druhou, finální vrstvu stěrky. Doporučujeme si postup vkládání tkaniny do stěrky předem vyzkoušet na vzorku. Časté chyby při aplikaci. Za prvé překrytí pásu Mikrosu. Pokud se nám toto stane, tak nožem prořízneme obě vrstvy. Tím dosáhneme spoje na sraz. Za druhé vznik puchýřů. Tkaninu je nutné vkládat do dostatečné vrstvy materiálu, jinak dojde k rychlému odsátí vody ze stěrky a nedokonalému spojení stěrky a tkaniny s podkladovým materiálem. Pak dochází po uschnutí ke vzniku tzv. Puchýřů. Ty odstraníme tak, že je křížem prořízneme, naneseme materiál znovu a tkaninu zatlačíme. Za třetí, přílišné vytláčení materiálu. Nedodržíte-li sklon hladítka cirka 20 stupňů při zapracování tkaniny, dochází k nežádoucím vytlačení stěrky a tím k odstranění potřebného množství materiálu pro správnou aplikaci tkaniny Mikros. Ukážeme si ještě další způsob nanášení stěrky Devoskyt, a to pomocí stříkacího zařízení. Stříkací zařízení je určeno pro větší plochy. Postup aplikace tkaniny Mikros je stejný. Výsledkem vaší práce budou nejen dokonale hladké stěny, ale i moderní čistý interiér bez prasklin.